Vlastně jsme se s Michalem domluvili na spolupráci tady v České republice. Musím říct, že ta spolupráce byla 7měsíční. Za tu dobu nám vlastně dodali 30 řidičů, což je dle mého názoru skvělý. To provolávání de facto těch kandidátů bylo plus minus 5000, což, jak říkal Michal, nám to pomohlo jako HR, protože kdyby prostě jsme měli jako všem volat, všem kandidátům, tak samozřejmě budeme potřebovat dalšího člověka, který nic jiného nebude dělat, než bude volat. Ano, opět ta situace. Ve finále máme 20 kandidátů, domluvíme si pohovor, přijde jich 5. Jo. Ale to prostě neovlivníme. Jo. Mně se líbí samozřejmě, že tam je ta otázka, co by vás vedlo k tomu, že byste prostě opravdu nepřišel, někdo odpoví, někdo neodpoví. Dobře, domluvání pohovorů, to jste asi slyšeli a to je ta jedna část. A mě co na tom nejvíce jako překvapilo, to je možná dobré jako přemostění, tak je, my voláme těm kandidátům, kteří měli ten den pohovor, protože další věc, s kterou se setkáme, tak prostě ten HR, než to tam dopíše, tak to chvilku trvá do té tabulky nebo dá tu zpětnou vazbu. Přišel nebo nepřišel. A teď jako, když přišel, tak jak to dopadlo, když nepřišel, tak pojďme věštit křišťálové koule, proč to tak bylo. A tohle je teda neskutečný pohled do firem, jak to celý probíhá a jak to na ně působí. Jo. A oni vám teda, když zjistí, že jsme vlastně ta nestranná firma, která to zajišťuje a chceme zpětnou vazbu, tak oni nebojí se jí dát a říkají konkrétní informace, například, hele, budu vám upřímný, prostě mě se na té nabídce nelíbí, že prostě jsou tam spojené bonusy s tím, že prostě když moc brzdím, tak prostě v té chvíli tam ty bonusy nedosáhnu a tak dále. A prostě radši půjdu do menší dopravní společnosti, kde to tam nemají a to je pro mě podstatné, jo. Nebo frigo, je tam zima, v létě musím mít bundu a teď najednou se dozvíte takové ty věci z jejich pohledu a je to pro nás velmi důležité vidět to těma očima té opačné strany. A možná ještě jedna taková perlička, která já ji velmi rád opakuju klientům, tak byla firma Explosia, státní podnik, dělají výbušniny v Semtíně, určitě znáte. No a když markeťák přišel z prvotní schůzky s klientem, když jsme se plánovali tu kampaň a tu přípravu, tak říkal, že to bude stavět na benefitu obědy za 19 korun a maso 5krát týdně. Říkám, hele, jako, proč by někdo šel pracovat na nějakou pracovní pozici kvůli jako tomu, že jsme obědy za 19 korun 5krát. Říkám, počkej. Mě klient říkal, že první věc, na co se ty lidi ptají na pohovorech, tak je přesně tohle, jídlo a co tam vaří. Tak jsme to tam dali a to fakt zbořilo internet, jako, jo. Takže jako fakt, to mi dokázalo tahle hloupá situace, která já jsem byl nedobě, říkám, dobrý, nebudu mu do toho házet vidle, tak ta mě přesvědčila o tom, že fakt čím víc vím, tím víc nevím.